Je docela dost lodí tady tohle, co? Já myslím, že to je pořád dobrý. Tady nádherně voní. Moc pěkný. Co pak tamhle prodávají? Durian? Vidím dobře z dálky. No a tady jsou Universal Studios. Takže přátelé, jo? Servis na palubě skútu. Není úplně zlý. V dálce na horizontu koukáme na Vietnam. A před náma už Singapurský ostrov. Je docela dost lodí tady tohle, co? Thank you, bye bye. Takže krásný, dobrý den ze Singapuru. Po dešti. A je to vždycky stejný, já mám pocit. Teď pasovka. Je to dobrý, není tady vůbec nikdo ve frontě. Je taková pohoda jezdit do normálních zemí. Jako buď nepotkáte vůbec nikoho a projdete strojem. To je vůbec ta nejlepší varianta. A nebo jako někoho potkáte a ten se na vás usměje a řekne vám, vítejte u nás. Takhle jako nějak asi by to mohlo být, ne? Takhle to většinou je. Asi na jednu. 2 výjimky. A když už jsem tady vylezl u Jebelu, tak já tam prostě musím dojít, že jo? Já vím, že už to je tady v tomhle videu, že jo? Ale stejně jako je povinnost, ne? Nevím, možná. Trocha padající vody. Indoor. Co jsem vám minule neřekl a co jsem dostudoval, tak nejenom, že to je indoor vodopád, ale je to největší indoor vodopád na světě. Když to mám 20 kroků, tak proč ne, že jo? Jo, no tak. Já myslím, že to je pořád dobrý. Jo. Mokrý objektiv 100%, ale to jako jednoduchý prostě. Tak, metro, ono. Takže vlak přijde za 2 minuty, tak já se proběhnu. Ten další pak jde za 13. Co mi tady nechce 13 minut čekat. Paráda. Jako země třetího světa jsou super, ale země prvního světa, kde všechno funguje, jako taky nebolej. Dneska to krásně vychází. Stoupíme. Tak, jsme tady. Jsme do centra. Tohle město je prostě jeden mega obchodák. To je vždycky v centru vyleze do obchodáků, tady to jinak nejde. Já se jim nedivím, nahoře je prostě vlhko a horko, takže člověk chodí a v obleku do banky pracovat, tak v podstatě vyhledává klimatizovaný prostor pod zemí, že? I voní ryby, nádherně, čerství. Tak jo, přátelé, já se tady
musím začít věnovat něčemu jinému než zábavě a točení YouTube videí. Takže já se s váma pro teď rozloučím. Díky, že jste mě sledovali na cestě z Bangkoku sem. A za pár dní bych měl mít volný den. A to je, když se uvidíme. Zatím. Takže krásný, dobrý den ze Singapuru. Teklo pár dní do posledního záběru. Dneska je naprosto nádherný den, mám modrý nebe. To já jsem tady za celý týden neviděl. Protože každý den prší, že jo, jsme v rovníkové oblasti. Takže to krásně vyšlo. Tady už jsem nestihl zelenou, ale počkáme chviličku. Tak jo, hele, jdem se podívat někam. Já jsem teď ve finančním centru města, to tak je asi kolem mě vidět, že jo. Tady různé banky a jiné nadnárodní korporace asijský, tady kolem nás mají sídla. No, takže jsem tak rychle se podíval, co tady tak se dá v docházkové vzdálenosti snadno ulovit a mám jako 2 typy, nějaký památky a tak. Tak na to. Když jste neviděli můj poslední příjezd do Singapuru, kdy jsem neměl čas vůbec na nic a maximálně jsme se dostali do Bay Sands, tak se můžete podívat tady do toho videa. A já tady popoběhnu pár bloků a měl bych se ocitnout, mrakodrapy budou všude, ale měl bych se ocitnout v čínské čtvrti. Máme nějakou lokální asijskou experience. Ten skok mezi těma čtvrtma města je jako poměrně jako drastický. Když za mnou vidíte takhle mrakodrapy a když takhle, to musím obejít auto jedno, jo? A když takhle otočím kameru, tak hned vidíte budovy, které byste asi možná víc očekávali v něčem, čemu se říká čínská čtvrť. Walk Air Street. No, je brzký odpoledne, takže jsou lidi ve frontě na oběd jdu z kanceláří. Tak, já tady vezmu takovou zkratkou. Je celkem sauna. Jako nějakých 32 zrovna těch stupňů. To samozřejmě hodně lehko. Jak tohle je jako moc pěkný, jo? Tady ty podloubí, takhle jsou ty hospůdky nebo obchůdky. Já se tam půjdu schovat, že tam je stín. První, kam mrknem, je Buddha Tooth Relic Temple. Je to sice i muzeum, ale zároveň je to prostě klášter pro ty, co praktikují čínský buddhismus. A mělo by to být tady hned za rohem. Studený pivo, to bych si skoro možná dal, ale to logo Heinekenu mě dost odrazuje. To je jako, co mě prostě fascinuje, já jsem od těch mrakodrapů jako ušel 5 minut, jo? A nejdu nikam hodinu, že by to byl nějaký skok jako ve střihu. Prostě jako jsme úplně ve stejném centru, jenom o pár metrů dál, zvučnou čarou. Já jsem ještě dneska neměl džusík pomerančový, takže tady se to vymačká, tam to vyteče. Tamhle je kelímek, tam vidět. No, tady je Progress Bar, který vidět není. Nic zvláštního, džusí koupíte samozřejmě v Albertu v Praze, ale co mě prostě baví je, že to na každém rohu je to vychlazený a stojí to $2 takže 40 korun půl litr. Takže tohle je ono. Prosím pěkně. Tak já tady jenom přeběhnu silnici. Je prostě superový ten kontrast, jo? Máme to versus tady to. Tak. Já nevím, jak moc mě nechají filmovat vevnitř, ale tak nějak s rozumem. Tam tak pikaně stoupili do dveří, že se tady nedá projít, ale... To je moc pěkný tohle. मंदिर बघ आ रहा है तू मंदिर बघ
Už tady mě... Excuse me. Tak já se musím vymotat z toho davu. Tady nádherně voní, že jo, ten... Co to je? Jak se tomu řekne? František? Nevím. Je tady těch budhů, podívejte. Mně líbí tohle. Prosím, nedotýkejte se, to já se nebudu dotýkat. Má nějak moc rukou. Tak, já bych se chtěl dostat tam na ten balkon nahoru. Musím někde najít nějaký schodiště. Staircase free roof. To vtipný. Hele. Pagoda 10 000 budů. Počítat asi nebudem. Já jsem nenašel schody, já jsem šel výtah. Jako, což je úplně v pohodě. Jsem teď v 5. patře nebo na střeše té budovy. A vezmu to postupně, tady už jsem schody našel, vezmu to postupně po jedné dolů. V každém patře by mělo být něco, v tom 4. je zákaz focení, takže tam asi nic, to jako nevymyslíme. Tak mají na sobě čísla, no. Tak asi tolik bude, když tomu říkají Pagoda of 10,000 Buddhas. Ale já myslím, že to Pagoda of 10,000 Buddhas se stahuje spíš tady k tomuhle. Zahrada je super tady takhle. Vajrakana Buddha, Prayer Wheel. No, jsme na tom balkoně, který jsem vlastně původně chtěl navštívit. Buddhism coming to Singapore. Chápu, proč jsem to schodiště zvenku nenašel. Protože to nejde najít. To je jako jasný. Tak, moment, já jsem musím zorientovat. Ne, špatně jdu, na druhou stranu potřebuju. Tadyhle je to, tady je Market Street. Myslím, že tady koupit suvenýra. Yes, sir. No, thank you. Chinatown Street Market, tady píšou nahoře, tady na té cedule. Ještě asi brzo, bych řekl. Myslím, že turisti budou až večer, až měl takový pařák. Každopádně, tady hned vedle, pár metrů doslova, na 100, co tamhle vidět dálce, jo, se nachází, a teď už je to památka, je to asi 200 let starý, celých 187, myslím. Je to nejstarší hinduistický klášter. Vlastně je buddhismus, to byl hinduismus. Jmenuje se to, já se musím podívat, to já si nepamatuju z hlavy tyhle věci. Jmenuje se to Sri Mariamman Temple. To je podle mě ne podle mě. A podle toho, co jsem vyčetl, tak to je z oblasti Myanmaru.
Je super, že takhle můžou mít vedle sebe různý náboženství bez nějakých konfliktů. Tady musím zout. Ale to dobrý. Já mám kraťasy, já nemůžu dál, jo. Než mě někdo vyhodí. Laskavě žádáme turisty, aby nechodili za tohle místo. Já musím kousek dál, aby to šlo na filmách. 1827 to postavili. Moc pěkný. A když už jsme u toho mixu těch náboženství, jo, tak jenom já vám tady ukážu, jo, že pro změnu islámská komunita má budovu hned tady. Nevím, no, možná to jde bez té nenávisti, kterou občas někde vidíme, no. Aspoň tady to prostě jde. No, jinak je to samozřejmě bešita. Hele, já teď přemýšlím, co dál, jo. Já si říkal, že teď jako trh a indická čtvrť, ale já si taky říkám, že se mě úplně takhle jako v brzkým odpolední a v takhle krásným dni jako nechce chodit v tom horku po centru, to můžu chodit třeba večer, jo. Tak navíc bude živější a bude to svítit všechno. Takže teď uvažuji, že bych změnil plán a vyrazil bych do přírody, která tady v tom městě taky je, jsou tady parky. A tady mohl být možná dobrý začátek. Vteřinku, já se ještě podívám do mapy, jak by to dávalo smysl, abych neušel 10 000 mil. Je to tak, jo. Já tady ještě zase projdu tím trhem, tím China Market Street. Ono to jsou, jako to není jedna ulice, to jsou prostě blok. Pár ulic vedle sebe takhle. Některé ty části jsou jako víc turistický a jiný míň. To myslím, nehraje roli. Že stojí za návštěvu, jo? Tak se něco k jídlu. A ještě nemám hlad, ještě brzo. Ty jo. Se ještě hejbalo na tom talíři. No a dojdu tadyhle o ulici vedle metro už. A popojedu kousek a Pilsner Urquell, hustý. Ale to asi nebude točený, ne, to bude lahváč. Popojedu metrem kousíček a zkusím se vydat spíš do parku. A město pak, když tak odpoledne, nebo tak nějak. Vidíme, jak to půjde. Nic pak tamhle prodávají durian, vidím dobře z dálky. Ještě přejdeme ulici, nás něco nezajede. Nevím, na kterou stranu se podívat. Jo, to cítím až sem, to je durian. Ještě mají tady různý druhy, hezký, no. Můžete si vybrat, jaký druh chcete. To neznáte durian, to je takový velice smrdutý ovoce. Někdo to miluje a někdo to nenávidí. Není nic mezi. A nevím, no, já nevím, čemu to mám přirovnat. Zkažený ovoce, uzrálej sýr, něco takového, to cítit. Nevím, nejsem toho úplný fanoušek. Ale proč ne, když to jako ochutná, že?
Každopádně určitě byste to měli zkusit, jo. Zase jako jak neodsoudíme něco, co jste nevyzkoušeli. Tak jo, už jsem tadyhle, to už budou schody do metra. Já popojedu kousíček, podíváme se mimo zastavěný místa. Doufám, že tam bude aspoň o 2 stupně víc třeba. Ještě něco udělám vzhledem k tomu vedru. Já teď prostě nechci chodit tak moc, jak bych musel, když šel do toho parku. To je asi 7 km do kopce, jo, jako džunglí. A budu strašně splavený. Já si to nechám až na konec té cesty, protože pak se budu muset jít civilizovat, ale takhle to uděláme. Já teď tady skočím do metra, to pořád platí, ale pojedu o zastávku vedle a potom se pojedu na Sentosu. Takže vteřinku. Klimatizace. Dneska je teda to sluníčko fakt ostrý. Jak říkám, já jsem ho tady několik dní neviděl a no, jak se to opře, tak to jako zabere. Tak kam já chci Harbourfront doleva. Tak jo, hele, celý Singapur v podstatě leží na ostrově. Ne v podstatě, leží na ostrově a je 2 mostama spojený s Malajsií. My si říkali, že celé město je zároveň celý stát. Patří k němu ještě spousta malých ostrovků okolo. Na některý se dá dostat jenom lodí. Ten největší a nejbližší zároveň se jmenuje Sentosa, prostě na úplně jižní části toho singapurského ostrova, polní. Taky tam vede most, vede tam vlak, železnice, nebo jako lehký light train. Povrchový vláček a dá se dostat lanovkou. Takže nevím, asi lanovkou tam vlakem zpátky, něco takového, uvidím. A jinak je to centrum zábavy pro prostě celý Singapur. Je tam kasino, hotel, všechny možné atrakce tam najdete, od větrného tunelu přes motokáry, tam pláž, na které se můžete vykoupat. Jsou tam Universal Studios. Mimochodem super místo na návštěvu, doporučuji. Máte děti úplně nejlepší. Ale to je zábavní park, kde se jako dospělí vyřádí. A na rozdíl od toho, co je v Orlandu, tady jsou ty fronty 10-kinový. I přesto všechno vám doporučuji si zaplatit Fast Pass, když tam náhodou půjdete. Každopádně tam já tak nejdu, takže to zase někdy jindy. Teď se podíváme na ten ostrov jen takový. Ale obráceně to udělám. Tam pojedeme tím monorailem a zpátky pojedeme lanovkou. Tak máme takový jezdní kombo. Se těším, to je pěkný výlet. Ale vám to není daleko, jo, ten vláček tam jde 10 minut třeba, nebo něco takového, má jednu zastávku, myslím. A jsem tady vylezl, špatná strana. Já jsem tady vylezl z metra, samozřejmě v obchodáku, tady asi nejde jinak vystoupit z metra podle mě. A ve 3. patře měla být stanice. Takže se snažím teď propracovat nahoru. Sentosa Express. Myslím, že když jsem na posledním vláčkem, tak to karty nebralo. Nechci se úplně hádat. Každopádně, next train 3 minutes, tam na dálce vidět, že na jeden odjel, ale to nevadí. Tak a my jsme River City Station a pojedeme až nakonec na Beach Station. Welcome aboard Sentosa Express. You are just minutes away from Sentosa's many exciting island offerings. No, přijeli jsme po mostě. A teda ten vláček takhle trošku odbočí, je to jak už jsme na ostrově, je to fakt kraťonky. Next stop, Resorts World Station, Singapore's only first integrated family resort. No a tady jsou Universal Studios a je tady vodní park. Beach Station. A light here for white sandy beaches. A jsme tady.
Tak jo, hele, tady jsme, we are here, tam se musíme podívat, ne? Přečtěte to, já vám to přečtu, jo? Southernmost point of Continental Asia, nejjižnější bod Asie kontinentální. Je to trošku lež, protože jsme na ostrově, který je vedle ostrova, který je vedle kontinentu, ale faktem je, že můžete po silnici autem odjet odsud až do Malajsie, takže asi to tak může být. A krom toho, to je někde namalovaný sever jih, tady je namalovaný sever dolů, jo. Tady je namalovaný ten nejjižnější bod té Asie, jo, jenom. A pak taky, kdybychom vzali potaz to, že Singapur je ostrov, tak je to v Malajsii a ne tady. Čem to vím, jdem se podívat, jo. Ale než se tam budeme podívat, já si tady půjdu něco zařídit, tady do té budovy přede mnou. Nevíte, co to je, tak tady je větrný tunel. A půjdu si zalítat. Já vím, že tam nesmím s kamerou dovnitř, jo? Že do tunelu mě nepustí s kamerou. Oni tam video mají, já ho jako budu mít to oficiální, já nevím, jestli mi to podaří tady stříhnout do toho záběru. Ale dejte mě chvilku, já si tady užiju trochu zábavy. Vy to možná uvidíte, možná ne, a pak se půjdeme pojat ten nejjižnější bod té Asie. Ale zatímco čekám na slot, jo, tak tady se dá dojít k tunelu ze spodu. Dobrý, ne? Já se těším. To je sranda. Chápu, že je nějaká součást tréninku asi, nevím, jak to mají. Jo, a takhle letí sám. Padá to zatím na velkou legraci. Mám v ruce certifikát, že jsem to zvládnul. To je super. A teď konečně můžu někam s videem. Ale mám kousílínek videa, tak já to tam střihnu, nebo jsem to tam střihl, to jste asi viděli. Není to tak jednoduchý, jak to vypadá, pokud jste to nikdy nezkoušeli. A je to velká legrace a samozřejmě největší problém se vším všudy je, že to trvá strašně málo času. Jo, za ty peníze. Ale to není něco, co já bych mohl spravit, že? Tak jo, tak jdem se podívat na ten nejjižnější cíp Asie, který není až tak nejjižnější cíp Asie, ale kontinentální. Kontinentální podotýkám, jo? Protože Asie vede dál. Ještě pod náma Indonésie, 1000 ostrovů. Mám dobrou náladu z toho, protože to je super prostě, že jo? Jako. A si tady koupíme nějakou zmrzku někde ve stánku. To přijde jako dobrý nápad. No, takže když tady prostě si chcete zablbnout, jo, je minigolf, tady je pro děti zábava, o kousek dá zase pro dospělí, že vám tam donesou drink do té vody, že jo, tady, jo, to prostě super tady. Takže jako i na to, že to je město, který nemá žádný přirozený pláže, tak tohle to je super místo. Tadyhle, takhle o kousíček dál, takhle přijděte už na pláž, jo? Tamhle je zrovna vodní park udělaný pro děti. Tam takový velký lanový most, tam musím dojít, jo? A půjdeme po něm. Thank you so much. Dneska mě ten svět zase baví, o kopeček zmrzliny víc. Jsem trošku překvapený, jak strašně málo lidí tady je. Jako na takový nádherný den bych čekal, že tady bude jako na Átřesk. A ono není, no. Jako mrzka byla dobrá. Teda ulepený, musím si koupit bodu nějakou někde. No, jako pár lidí tady je, ale fakt jako maličko.
Žádný vstupní se sem neplatí, jo? Kdybyste tady jako jeli okolo Singapuru, jste přestup, zajeďte si na Sentosu. Jo, platí za ten vlák $4. Takže, jo, to jsou lana. Jak moje ruka tlustý. Já zkusím předběhnout, protože já budu rychlejší asi. Thank you. Thank you. Houpe se to je dobrý. To se mně líbí. No pláž se zlatým pískem, ale ten jsem, nevím, jestli je to vodní nebo navezený. To já nepoznám. Takovýhle úžasný lanový most, řetězový, lanový je, že jo? Tady těch lan. A tady je taková rozhledna, že to vidíte, ty dvě boudy, tam vylezu nahoru. Úplně mám chuť vlízt do toho, thank you. Mám chuť vlízt do té vody, jak je tady horko. Láká. Takže přátelé, jo. Tak, to je most, oni jsou spojený. Takže začneme. Můžu si vybrat, je to jedno? Tak tady nikdo nejde. Je to pár schodů. Smíte tady rybařit, tam si tady pejska na vodítku. Je zrada, ten most je zavřený, tam prknulo přes to. Tamhle ten, kam ukazuju? Já tam nevidím. Tamhle ten bílý domeček, to je ten větrný tunel. Jo, tamhle jsou vidět kabinky, lanovky. Opak pojedeme zpátky. Tak skoro nejjižnější bod kontinentální Asie. To je výlet z té pláže na té nákladní lodě, samozřejmě jako jaký je, ale to je tak, když zkusíte postavit stát na funkční asijského tygra na území Prahy a dojde vám místo, no. Tak to tam musíte celý namáčknout vedle sebe. Jo, to je velmi pravděpodobně to celý umělý, ten postůlek tady. Ale vadí to? To je pohoda. To je houpe se to s náma, tady ta budova. Jako víc, než bych čekal. Jak lidi po schodech, tak se to cítíte. Tak, a lanovku jste tak viděli ze zhora, dálce. Jo, ono je to odsud nějaký 2, možná 3 kilometríky chůze. Takže já tady naběhnu na most a vydám se na cestu. Jo. Veliký nasázení ve vodě, to je super. Takhle tlustý lanač, člověk by čeká, že to ani nehne, a ono se to jako zaupe. Nechci jim být proti obličeji s tou kamerou namířenou, tak mířím na sebe. No, já jsem došel postupně až tady ke stanici, jo, tady jsou vidět. Všechny kabinky a musím najít, kde se tam jde dovnitř, myslím si, že tadyhle, to okolo. Kam se ztratili všichni lidi. Asi. Tady jsou sdílený kola a úplně všechno tady je prostě. A až tam půjdu příště, tak já se tady zase zastavím a uvidíme, jestli tady najdeme ještě něco zajímavého. Lanovka už není úplně za lidovku za $4. To je za 35. Jediná nevýhoda tady je, že tady není klimatizace, že? Já nevím, jestli to slyšíte, slyšíte to strašný pištění, jestli to ten mikrofon neutlumí. Co to je za, to nejsou před cvrčci nebo ptáci, co to je? Ale to je úplně navohluchnutí, to je jako hustý. Tak takhle to máme s výhledem. Hezky. Tady sloup na bungee jumping, ale nikdo neskáče. Úplně prázdný pláže.
No, tady vede od náma ziplina. Tamhle z toho bodu. Tamhle ten ostrůvek. Tak to zase třeba někdy. Tak jenom tady těch lanovek, těch linek jezdí víc, jo. Nejezdí tady jenom tady ta, v které teď sedím. Tady je zrovna přestupní stanice, tahle pokračuje dál a tamhle už jde jiná. Tamhle ještě jezdí sedačka ze spodu, jako, takže to nemusíte celý obcházet, jak já jsem to obešel. Tak přestupujeme. Asi jsem si měl připlatit. Tady jsme jeli odsud sem, tady jsem přešel a teď jdu odsud Harbourfront, kde můžete přestoupit na metro a jet zpátky do centra. A ještě od tady to protažený, dá se vjet na Mount Faber. Tamhle jsme, zase nevím kam ukazuju, tamhle jsme jeli vláčkem, že jo. Když jsme přijížděli. A tam jsou ty Universal Studios. A tady je pod náma vodní svět vidět, jo. Jakože tobogány a tak. Zase tam nikdo není, tady vlastně nejsou lidi, tamhle vlnobytí, umělý. Je úplně malý, no. Dá se tady ubytovat. V vedru jsem měl jít asi radši do toho, do volného světa, než na skydiving, ale ne. Tam měli klimu, tam to bylo v pohodě, navíc tam foukal vítr, 200 kiláků vodní, jo. Ale tamhle zrovna jde fialový vláček, ten monorail, kterým jsme sem přijeli. Ono už je pozdě odpoledne a mě dochází baterky v kameře, takže já teď zaměřím na hotel, tam spravím, nabiju a uvidíme si večer, ještě budu mít chvilku, tak bych ještě vyrazil do města pak. Tamhle v té budově budeme vystupovat. Jo, a já přejdu tamhle z toho chodňáku do metra. Když člověk jako skáče po Asii a je chvilku v zemích, kde to nefunguje úplně dobře, tak to je strašně příjemný, protože tohle je jako velmi, velmi civilizovaný, západní, funkční svět, víc než ve většině západní Evropy. A je příjemný tady být, když všechno jako funguje. Jako služby. Tohle je přesně ono, jo. Asijské služby, všichni jsou úslužní, strašně milí. A do toho jako funkce. Tady bych mohl žít. Je pod náma zaparkovaná cruise ship. Jenom koukám na ty tobogány tamhle, to taky není špatný. Bazény. To je Star-Voyager. Malajža. Ale dřív to patřilo někomu jinému, jenom já nepřečtu komu. To je přemalovaný ten nápis. Můžeme zastavovat. V jakým patře toho domu jsme, to je jako v 10. patře jako stanice lanovky. No, vypadá to tak. Jsem se sekl, není to v 10., to v 15. patře to zastávka té lanovky. A jak je to moje budova funkční, že jo, s ofisama. To je cool, já bych taky chtěl mít kancelář v budově, kam výtahem dojedu na lanovku. Tak, teď už jenom po nezbytné procházce obchodňákem Harbourfront. Takhle večerní procházka, jak můžete vidět, tohle už znáte i ze zhora, že jo. Ikonická budova Marina Bay Sands. Tady to za mnou to UFO je prodejna Apple, jo, uprostřed vody. A ve skutečnosti ta prodejna je v podzemí a tohle je jenom tak čouhas. A tady je jako něco k vidění. Úplně konkrétně je to k vidění za 4 minuty, tak já vám to zkusím ukázat.
Tak, dobrý, ne? Light show at Marina Bay Sands. Jo, je to jako pěkný, určitě. To stojí za podívání. A ještě tady je jedna světelná show, o kousíček dál. A když to za 18 minut skihnu, tak to ještě uvidíte. Jdeme. Tady pod někde záběru jako moc nejde udělat, ale jenom abyste měli kontext, jo. Tady jsme se koukali na tu fontánu tam tím směrem, jo. A tak se jdem podívat semka. Asi zbytečně metu, protože je úplně zlítej. Není zlý úplně. A teď to není všechno, jo. Tady by měla být taky show, tak proto je tady takový strašlivý dav lidí. Tak se podíváme. The Enchanted Woods. Pick a spot, grab your cameras and enjoy the show. Garden Rhapsody is brought to you by Gardens by the Bay, and we hope that you have enjoyed the show. Mně se to líbilo. Tyjo, to je dav na mostě jak na Iguazu. No a po kultuře je potřeba se nakrmit. Že se to kouří, tak jsem zvědavý, jaký to bude. Tak dobrou chuť. Takže krásné, dobré, i když trošku deštivé ráno. Ještě stále ze Singapuru. Už mám na sobě vatěch velký. Teď je čas se posunout o dům dál. A nejdeme do Evropy, ještě zůstáváme v Asii. Já se teď musím bleskem posunout na letiště. Vypočítaný na vteřinu dneska. Tak přátelé, co teď? Teď se musím dostat do terminálu 4, což je z těch 4, co jsou tady na tomhle letišti, ten jediný, do kterého se nedá dostat úplně civilizovaným způsobem. Nejede tam vlak, ani metro, ani se nedá jít pěšky, musíte jít autobusem. Od tam letím low costem jménem Vietjet Air. Tím bych se měl dostat do cíle dnešní cesty, což je Ho Chi Minh, neboli Saigon. Tak jo, on to nakonec nebude tak složitý. Od Changi jsem v autobuse ještě nikdy v životě nejezdil. Thank you, bye bye. Ještě chytit trošku tepla tady, než vlezu do klimatizovaného prostoru, ale já jedu odsud do, jak jsem říkal, do Saigonu, do Ho Chi Minhova města. Jehož centru se stále oficiálně říká Saigon a může se to, není to nic proti ničemu. A já jedu do centra, takže do Saigonu. Tam bude ještě větší sauna než tady, že? 36, teď to jsem se díval. Tak já musím najít přepážku, oni musí zkontrolovat, jestli mám víza a takové věci, takže musím zjistit, kde to je. Vietjet Air, v 1 hodinu by to mělo jít, tamhle. Retimed, výborně, na to zpoždění a přepážka číslo 1, tak jdeme na začátek. Tak jo, mám boarding pass, to je dobrý. Chtěli vidět úplně všechno, víza, letenky, nevím na co ještě jsem jim ukazoval. Když jsem byl naposled ve Vietnamu, chtěli vidět, hledali v pase razítko. Kontrola, no. Ale je to dobrý. Mám boarding pass, tak mě už odvezou. Teď musím najít, kde to má vchod, tady ta věc. Jako tam se potřebuji dostat, ale... tamhle asi?
Tak ne, hele, tady na 4. terminálu je centrální ta bezpečnostní prohlídka. A už tam mají nový CTčka, že jo. Všechno nechte v baťohu i laptopy. Takže to byla rychlovka. A tudíž nebudu muset tak spěchat na gate, protože že když je bezpečnostní prohlídka na gateu, tak tam musíte půl hodiny přes. Zkusím tady najít nějakou lounge, jestli mě tam pustí s mým Dragon Passem. Myslím, že by tady jedna měla být, co jsem se díval. Lounges, rovně. No, tak jako je to menší terminál, jak ty ostatní, ale zase nejnovější, tak je to tady vidět. Je takový teda proti tomu zbytku toho Changi na první dobrou bych řekl, že je takový chudší, když se takhle podíváte. Takový jako, pořád mají koberce, je to dobrý, ale... No, ale tak jako, myslím, že pořád je to nad všema letištěma v Evropě. Úplně všema. Jako. Tak jo, hele, dám si jenom rychlej snack a jdu, protože mě to borduje za nějakých 40 minut asi. A třeba tohle je pěkný, tady ty domečky jako původní, to se mi líbí. Tamhle už je vidět, jet, ale nevím, jestli to je naše letadlo, jo? Může být jiný let ještě. Jsem koukal do laptopu a zapomněl jsem se a jdu v podstatě pozdě, ale dobrý, není pozdě. Sice svítí boarding, ale ještě nezačal v praxi. Now you can back. Thank you. Thank you. Jet Air. Jsem teda zvědavej. Nejsem. Jako každý jiný low cost. Tak jsem na palubě. Tady nemůžu říct, že by tady bylo víc místa než v Ryanairu. ale je to 2hodinový let. Nic, co by se nedalo přežít. Jen doufám, že ten přede mnou nesloží sedačku, protože fakt mě zlomí koleno.